Takže pasa lidi, já vás vítám na dalšího videa a dneska tady bude něco speciálního a nostalgického. Takže dneska tady bude speciální video a jsem tady společně s Liv. Čau. A to speciální video bude o tom, že já v tuhle tu chvíli streamu, jsme na narozeninovém streamu, takže tady mám i lidi v chatu, kteří nám budou pomáhat při dnešním videu. A pak samozřejmě tady Liv, Opel Rock, která mi pomůže říct, kde co a jak je, protože v dnešním videu cílem je, že si budu kupovat všechny starý andaly, protože si, jak si dostala informace, že se z celé hry budou odstraňovat starší modely koní, a já si myslím, že je hodně důležitý pro mě, protože všichni víme, že já miluju starý andaly, abych je měla všechny. Takže dneska je všechny vykoupíme, protože máme na to dost a chci to vidět jako do sbírky, je to moje srdcovka a já bych na to určitě někdy později zapomněla, takže určitě je důležitý to udělat teďkon. Tak jo, ale všichni koně, všechny staré modely jsou na obsahy na 9 trhů, tak se to jsem si mohla pro nostalgii taky zítřího prvního andala. Ještě jednou, promiň, kdeže to je? Jeď do Forpinty, tam na to je počkat a pojedeme na Ferdinandův trh. Dobře. Tyhle, hej, nostalgie, když jsem si pamatovala, jak to byl ještě traveling market prostě. Si pamatuju, andalci byly pro tebe jako droga, to je pravda. To je pravda, já jsem úplně milovala andaly. Si budeš kupovat ty dva andaly, co ti šmírají. Já budu kupovat i ty sportfreeze. Chci koupit takoby všechny s tímhle tím tvarem. Takže i ty dva freeze? No, asi, jakože ty černý klasický ne, to asi ne, protože ty jsou prostě tak černý koňauze, takže to asi ne. 50 lidí, strašně moc děkuji, že jste tady, děkuji moc za follow. Jste úžasný, jsem ráda, že jste se tady jako ukázali na tom streamu, protože jsem vůbec dneska nečekala, že nějaký bude. Takže strašně moc děkuji. Výborně. Takže, teď já se musím synchronizovat jako jaký koně mám. Tak samozřejmě Beautinku tu mám, to je jako jasný, že mám. Pak tady toho Ryzáka mám taky, to vím. Scarlet to je jasný. Bělouše mám. Shadowa nemám. A Shadowa nemám. A mě tak jako napadlo, že bych toho koníka pojmenovala podle Tany, aby to bylo tak jako nostalgický, že jsem si ho tak jako přivedla do stáje a přivlastnila jsem si ho, teď se starám o pana Shadowa, aby mu nebylo smutno. Ale potřebuji pomoct, že pamatuje si někdo, jaký měl celý jméno? 320. Dragon Shadow. Dragon Shadow? Myslím, že Dragon Shadow. A nebo by to, protože teď jdou dát jenom jako jedny jména, takže bych mu dala prostě jenom Shadow. Nebo? Ale nevím. Čete, co si myslíte? Dáme úplně stejný jméno, jako to měla Tajna, anebo prostě dáme jenom jeho přezdívku. Dej celý, jo. Pojmenuješ koně až po mně, plus? Tak klidně, ale řekni. Ne, no. Já chci taky pojmenovat koně. Po mně. Ježiš, Veronika. I want to be the special one. Veronika je úplnej blázen, ona tam darovala předplatný. Ježiš, blázni. Děkuji moc, fakt Veru, že jsi skvělá. Děkuji za follow, Mildis. Tak já to dám teda celý, jo. Píšete tam, to mě překvapuje, jak si to pamatujete, to je úplně šílený, já bych se na to nespomněla, jak já mám na tohleto pamatováka, jak nic, hej. A já jsem úplně slepá třeba. Dobře, takže máme tady Shadowa z Vildíku, který mi prostě ve stáji nesmí chybět, jenom nevím, jestli ho vytrénu nebo ne, to je těžko říct, ale prostě musí tam být. Ale já ti ho klidně trénovat budu, jestli chceš. Brrr. Co pak to mám za nabídku? Tak jo. Jakoby já nechci teďka ustravit se na svém účtu. Ale jako ten... Oh my god, a ten peníze je fakt pěkný, ale já nemít peníze. Ale asi se ho koupím. Někdy, v budoucnu. Tak jo, takže máme prvního, co mi chybí, takhle ve stáji. Pak mi chybí určitě Wolf, protože já jsem si tady ty koně kdysi nekupovala hlavně z důvodu, že prostě měla Tania a bylo to takový jako mezi námi, že teda nebudeme kupovat stejný. Nebo minimálně ty důležitější. Ale prostě teď přišel ten čas. Tak, frýzáky, já mám tady toho modrýho, protože ten se mi líbil vždycky nejlíp barvou. A pak jsou tady takový ten hnědej a pak jako ten šedivej, ale... Já mám toho hnědýho, no, on je úplně úžasný. Nevím, upřímně, tady ty mě zase tolik jako netrápí, když bych o ně přišel. Takže ty ne. Tak tohle to je samozřejmě... Kamu, jak on se jmenoval? Jak
se jmenuje? Volker, ne? Volker, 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 dobrý. Cvan, zdravím Cvan, děkuju za krásný přeníčko na Instagramu. Kámo, ona mi napsala tak strašně krásnou zprávičku na, na tom na Instagramu, úplně. Zdravím, ženoma, a musíme se brzo vidět, protože jsi zlatíčko. A bože, jak jsi vymalovala tu Laser Game arénu, jak jsi nám teďko dávala na Instagram, to je úplně šílený. Fakt to tam máte strašně krásný. Teďko u nás ve městě se otevírá Laser Game arena, ale myslím si, že oproti vaší to bude pěkně trapný. Tak, a pak tady máme teda frýzáčka, což je Wolf. Pamatuje si někdo celý jméno Wolfa? Wolf Rebel, jo, Wolf Rebel. Yes, nebo něco takovýho, no. Jo. Ty kakas, to je úplně skvělý, jak si to pamatujete, že to je skvělý, to je úplně fakt, to je hrozná nostalgie, vždycky otevřít ten Instagram a celkově a mě to hrozně fascinuje, jak vy si pamatujete ty věci. A teď strašně moc krásných zpráv, mě to mrzí, že prostě na to už není čas, ani upřímně nálada a chuť pořádně tvořit ohledně Seska a tak, ale je strašně krásný, jak vy držíte i přes tu moji neaktivitu a že dokážete napsat jako krásné věci. Ale nechci jako tady dělat nějaký naděje nebo tak, ale s kamarádkou jsme se domluvali, že by možná jsme se vyhrali do nějakého příběhu. S tím, že by to bylo ale kvalitnější zpracování, že bychom se snažili opravdu jako tomu dát nějakou kvalitu, aby to vypadalo. A když to bude šít, tak to prostě nevyjde. Něco za to se prostě nebudeme stydit a mohlo by to být prostě jako boom. Tak jo, takže... Jako by to by možná... No? No, jako když jsem přemýšlela, že jako pokud byste se vrli do příběhu, tak by to mohlo jako vrátit příběhy zpátky na scénu, protože ty vůbec teďka neletějí. Strašně upadly, mně přišly, že příběhy strašně upadly, protože hlavně úžasný upadly. Příběh měla Cvan. Ta to měla zpracovaný úplně přesně představově, jak bych to chtěla zpracovávat. Yes, prostě... yes. A to je bylo tak asi jako poslední mi přijde. Mm-hmm. Něco jako, co ty lidi zaujalo. Jako teďka dělá příběhy Michelle, dělala příběhy Bramura. Ale to bylo takový jakože nemastný, neslaný, jako předvídala si, dokázala si předvídat, co se tam stane. Jo, a bylo takový jako i blbě vyjádření a podobně. To přesně vlastně nechci, aby to jakoby takhle vypadalo, aby to byl tak, já miluju, když ve filmech, seriálech a tady tak jsou takový ty boom efekty, víš, takový to, kdy prostě jako sedíš na prdel a říkáš si, že vtf, co se tam právě stalo, víš, a jako nemám ráda, když se ty příběhy jakoby předvídají a to strašně moc těch příběhů, co vlastně na YouTubeku jsou, tak většinou hned víš, jako ne, u mě to samý, u mě taky bylo hned no. Jako znát, co se bude dít. Brčko, ale ne u všech, jako u jednoho toho příběhu, to jako jak si jí tam prostě zarubala, tak já jsem seděla, čučela s otevřenou držkou a říkala jsem, že to neudělala. Při jakým? Počkej, nebylo to na Runners a Hunters? Ne, bylo to... ta dobrá strana versus zlá strana, ale ta dobrá strana to projela extrémně. Jo, protože já vím, že v té době, já jsem nechtěla, dobro vítězí nad zlem, něco takového, a já jsem prostě nechtěla, aby to dobro vyhrálo, protože jsem přesně věděla, že všichni to očekávají. A já už si přímě ten příběh pořádně nepamatuju. Kámo, mohli bychom si udělat nostalgickou chvilku, že si zapneme starý příběh, já teda budu chytat cringe jako svině u toho, ale mohli bychom to udělat. Ale jako jo, no. Tak, ale jako nebudu lhát, já jsem byl pouštěla v družině, když jsem byla na prvním stupni. Dobrý. Tak jo, takže máme tady... Co bych mohla? Víš, co bys mohla udělat někdy? Mm-hmm. Remake tvých příběhů. Jako jo, ale pořádně. Fakt jako, aby to stálo. Ale pořádně, jakože sednout si k tomu mm-hmm. a pořádně. Mm-hmm. True. A moje ruka, já jsem tady mrdla do stolu. Všechno nejlepší na ty, děkuju Kitten, miloval jsem tvoji tvorbu jako malá, zrovna jsem projížděla Twitch a zahledala jsem, že streamuješ, takže jsem ti chtěla jenom popřát, poděkovat za krásné dětství. To jsou tak strašně krásné zprávy, které mě vždycky zahřejou u srdíčka, protože i vy všichni, kteří prostě tady jsou, ať už jsou na Instagramu, na YouTube, ať už se všema bavím, tak všichni jste moje dětství. A je to šílený to vidět a je to strašná nostalgie a je to strašně krásný pocit u srdíčka, reálně. Hele, já to řeknu na rovinu, ale já jsem na tobě vyrostla, byla si můj velký vzor a když jsme se spolu začali zbavit, tak já jsem úplně... Oh my god, já takovej červ a ona se se mnou baví. Ale vtf, já jsem to strašně neměla ráda, když lidi prostě koukali na mě, že jsem na něco jako strašně něco víc, přitom to nebyla nikdy pravda, já jsem byla stejná 14-letá holčička, která hrála koníky, jo, to prostě a mě to mrzelo, protože... Samozřejmě nešlo se bavit jako se všema, ale když jsem se s někým začala bavit, tak jsem byla nerada, že na mě koukali jako takovým... Na boha? No, zní to debilně, ale prostě, že na mě koukali, jak kdybych byla něco víc, přitom jsem byla
stejná, víš, prostě. A teď vím, že já jsem se s tebou začala bavit díky Tanně, protože já jsem se předtím bavila víc s Tanjou, že jo. Dobrý, já jsem pro Andala, protože jsem jí nevytáhla jakože fest dlouho. Já naopak, já na Natce nevyrostla, Natka mě vrátila do dětství. Oh, to je hrozně hezky řečený. Verčo, ty jsi úplně blázen s tím předplatným, stopy. Blázne, nejsi ty penízky pro sebe, je to strašně krásný od tebe, ale prosím. Jsi hrozně miloučka, jsem strašně ráda, že jsi na mě vyrůstala, že tady pořád seš a doufám, že se ti v osobním životě daří co nejlíp, že máš práci, se kterou jsi spokojená. Děkuju moc, ale fakt opravdu nemusíš, děkuju. Já jsem díky tobě začala hrát Cesko, protože byla tam kdysi jako jediná, na co jsem měla videa, kde to hraješ od začátku, to je pravda. Protože většina lidí začala natáčet, když už měli jako questy a takovýhle věci hotový, no. Yes. To video bude nekonečný, dobrý. Takže teď jsme u části, kdy kupujeme Wolfa. Tak, pojďme Wolfe. A já ani nevím, jestli mi jako vyloženě ještě něco chybí. Já si chyběly jenom tady ty dva, ne? Já myslím, že jenom tyhle ty dva, že si jinak měla všechny, no. Aby bylo to video i zastřílené někdy, no, to je dobrý point. To já mám vždycky pohledat. Přeji si to. No, to jak to víš, to já vždycky třeba vydám až po 3 měsících, co je to natočený. Ježiš, nejlepší je. Asi jako video, který nemůžu v životě nikdy vydat, tak to je, když jsme tady s kamarádkou byli u mě a trošičku jsme popíjeli. A jsme chtěli jako natočit, ježiš, jak se tomu říká, friend tag? Nevím, prostě nějaký jako otázky na nás, ne, jako na naše kamarádství. To je tak strašný video. To je hrozný, ten začátek jako začíná dobře a pak to začíná nabíhat a je... Ve čtvrtce toho videa jsem se rozmyslela, že to radši ani střídat nebudu. To, víš jako, co z toho vyplývá, nenatáčíte na mrdaný. Ale my jsme původně nechtěli, my jsme chtěli začít na začátku, ale ta kamarádka jako by neměla úplně odvahu. A tak jako nebyla si úplně jistá, tak jako jsme si dali paráček, druhý, třetí. A pak už odvaha byla, ale bylo to hrozně hezký, protože ona mě tam strašně hezky popsala a úplně řekla, že by beze mě byla strašně v háji a jak mě má ráda. A tak prostě strašně krásný věty, já jsem úplně malým toho plakala, když jsme to točili. Ale bohužel to nemůžu vydat. No. Ber to jako poděkování za tvoji tvorbu, kterou máš na YouTube a za doprovázení při dospívání, to je hezky řečeno. Tak jo, mě zajímalo ten friend, tak radši ne, to není vhodné pro děti trošičku. Jako než bychom tam říkali něco špatného, to vůbec ne, my jsme na sebe byli až moc jako přesládle hodní, jo. Já počkej, já si vyndám všechny ty andely tady v té stáje a poskládám jak sobě hezky. Ahoj dcero, moje vše nejlepší k narození, jenom teď už bude pár desítek let končit na cet. No to asi jo, no. Děkuju moc tati za přání. Zítra se uvidíme, jo? Takže, tady máme moji nádhernou sbírku. Máme tady teda krásnou Summerbell. Summerbell je... Není to dcera někoho, Summerbell? Já myslím, že ta byla dcera... Volkra, ne? Volkra, no? Summer byla dcera Volkra. Hej, a kde je Ostrava? Ostrava... Nebo počkej, nebyla to přítelkyně Volkra? Jo, ano. Počkej, tam Goldinka byla přítelkyně Volkra. A oni potom spolu měli Summer, myslím, nebo něco takového. Nebo Summer tam vůbec nebyla, nebo já nevím. Ne, já myslím, že ty jsi mi to tehdy říkala, že jste původně chtěli dělat druhou sérii a že Summer a Volker by spolu měli, ta Goldinka a Volker by spolu měli děcko. A to samý myslím, že i Beautynka s tím svou. Jo, ty měli mít dětko, jako no. A pak je tady Angel. Angel podle mě tam vůbec nebyla ve Wildech, ne? Angel ve Wildech nebyla, ta byla v... kde si prý chytla strašně jako strach s Karou. Aha. Já vím, že takhle, každý koní, který ho mám a má vlastně ty dvě jména, tak ty dvě jména jakoby jsou spojený s jeho příběhem, jo. Takže Angel je vlastně jakoby z královského rodu. To vím, že tam potom mělo být zapletený taky, že ona se tam objeví a že bude za Beautynkou. Že jsou to vlastně kamarádky, protože spolu, tyhle, mají úplně moje dětství, 13letý old me se teď probouzí, jo. Úplně moje fantazie, teď jde prostě, jo, aha, to je dobrý nápad, že, jak se to dělá. Tak, a jak si pamatujete, prosím, na to ještě jiný ten to ne, jako to jsou moje fakt jako 13 letý představy. Já to pamatuju, bráško, skoro naspomněť, hej.
Počkej, abych to odpověděla. Takže Angel měla být z královského rodu, která přijede za Beautinkou, že má prostě nějaký problém. A ona s tou Beautinkou vystudovala nějakou magickou školu nebo něco takového. A měl tam být prostě nějaký problém, se kterým měla pomoct Beautinka. Jaký, to už nevím. Jo, no, no. Pak tady teda máme Scarlett. Scarlett, to si pamatuju. Scarlett prostě byla nasraná sestra. Nasraná sestra, která vždycky žádlila na Beautinku a proto se přidala na temnou stranu, aby měla větší sílu, protože nikdy by takovou sílu jako Beautinka měla, nikdy nedokázala získat. A Beautinka byla taková sweet, až moc sweet duše, jako teďkon bych to udělala tak, že by měla prostě v sobě samozřejmě taky nějakou jako kus temný stránky, že by prostě měla nějakou špínu, jestli mi dívat, jak když to řeknu špatně, protože nikdo není dokonalý. Já jsem jí předváděla až moc jako dokonalou, protože jsem jí prostě milovala, že? Mě napadlo, že pokud bys dělala remake, tak jako bych nechala Beauty jako povahově, že by se k ostatním chovala strašně sweet, ale ve skutečnosti by tam prostě měla nějaký ty svoje takovou tu temnou stranku, jo? A že by to na ní Scarlett prostě vytáhla, že don't you dare. Jako něco takového. Light Guardian, tak ta tam nebyla, ta to hrála, jak ona se jmenuje, od Rachel, ano, tak. Od Rachel tam hrála, jak se ona jmenovala, Galaxy? Ne. Nevím, jak se jmenovala. Fakt si nespomenu, jak se ona jmenovala. Pamatuje si to někdo v chatu, jak se jmenoval tady ten kůň od Rachel. Hrála to určitě Rachel. Hejtila lidi, kteří se pojmenují Andela Plaváka Night Beauty, jakože nemůžete se pojmenovat koně originálně. Já nevím, jak se jmenovala. Ale pamatuju si, a to jsem musela vrdilo do paměti, jak Rachel hrála za toho Freeze, a to byl prostě dames. Jo, to byl prostě dement, no, to bylo schválně, aby to bylo jako haha vtipný hrozně. Ale ona to tak i dokázala zahrát, ona tak i prostě zněla. Nevím, jak se jmenovala, ale vím, že tam prostě byla, no, bohužel. Černý frýzák, ten tam podle mě vůbec nefiguroval, podle mě. Byl, toho hrála přece Rachel. Jo to jo, ale tenhle ten ne, jenom od Rachel teda. Shadow, tak to víme, Shadow ten chodil hrál za Scarlett. Hrál tam ten Ingoustový, myslím. Fakt? Ingoustový. Jo, myslím, že ona měla toho Ingoustovýho. Jo, máme tady Shadow, ježiš, to je tak strašně krásný koník. Ale oni, prostě já si nemůžu pomoct, oni mají prostě tu stavbu toho těla tak strašně krásnou, ty chody, já prostě, ať už jsou tady více realističnější koně a chody a to, tak já prostě, mně se stejně asi nejvíc líbí starý Andelové, jako rádi. Mně přijdou strašně ladný. Jo. Já nevím. Jako když jsem si kupovala Midnight, tak já jsem se rozhodovala mezi ní a mezi Shadowem. Oni mají totiž hrozně hezký zadky, ty. Jestli to je prostě S! A pak tady teda máme Wolfa, to si taky pamatujeme, to byl teda přítel Beautinky. To byl prostě pod pantofla, co? Ne, on měl být takový jakože drsnější, jakože momin. Ale tak to byl pod pantofla. Jako Beautinka byla taková, že jako řídila spoustu věcí. Silná a nezávislá žena, co? Strašně krásný koník, já jsem tak strašně ráda, že mám do sbírky. Děkuju moc za follow. Já mám strašnou chuť si ty dva vzít a prostě si jít vyfotit na to místo. Tak můžem, tak který ho vezmeš? Ale ono tam je tak strašně, já jdu nemám. A který je Volker, tak ten chodil s Goldinkou teda. To pořádně už ani nevím, co on přesně za ten příběh jako měl, jo. On měl být prostě jako hrozný hrdina. On prostě přišel od někud, zjevil se. A byl kamarád Beauty, nebo ne? Jo? Byl kamarád. Že jo? A o tom dělala video Tania. Ty brďa. A pak tady byla Ember, nevím si přímo vyloženě ode mě, ale tady ten kůň, tak byla Sirena. To vím. Já ti říkám, že to byla parodie na My Little Pony. Jo, byla, protože já jsem tu chvíli strašně jela na tom Equestrian Girls, jak oni tam ty sireny byly a já to úplně milovala. A já prostě nutně jsem to zapojila do těch worldů. Ježiš, to je hrozná nostalgie. Hej, Praško, nedáme si někdy maraton My Little Pony Equestrian Girls? Ty kokos, já jsem se na to nedávno chtěla podívat. Jakoby, ale podle mě by hodně lidí strašně ocenilo, kdyby se třeba udělala ten remake těch worldů a dotáhla to do konce, ty vole. Ale dvojka se dotočila, ne?
Nedotočila. Počkej, ty si děláš srandu, to si děláš srandu, počkej. Že vlastně by to Jutinka vyhrála a vlastně svrhla Scarlett víceméně jako do pekel a ona, nebo do pekel, prostě do podsvětí a ona by se tam jako vypracovala z absolutního nuba doslova někoho, kdo to tam celý vede, doslova by se nějak zpátky prostě do světa živých a šla prostě Jutince nakopat prdy. To mi už něco říká, jo? Tak tahle ta varianta, to mi něco jako spojuje v hlavě, protože ona fakt potom měla být jako, že... udělat Wilda? Jo, to je dobrý nápad, no. Ona měla být jakože totálně bad bitch. Ty vole, víš, co bych dala za tuhle funkci? Kliknout si, že udělat si Wilda a vidět ostatních Wilda. No maj... Však to má tam máš? Já vím, ale jakože kdysi, když jsem natáčela ty Wildy, tak prostě mít tady tu funkci... Já si to matu, jak jsme to mazali. No. Mazali jsme ty... To vy si třeba některý nový hráči vůbec nepamatujete, ale víte, co to bylo? Mazat prostě soubory ve složkách, ještě... abyste mohli mít Wilda. Jo, jste museli smazat 200 až 500 složek a Wilda se viděli jenom... Viděli jsme se jako Wildi, jako ostatní, myslím. Jo, viděli, kámo, to je to tak strašně změněný. A nostalžik. Tady oni spinkali. Yes. To, jako mazec. Akorát bude asi... Akorát bude asi lepší... Děkuji za follow. Ježíš, to je strašně zvláštní vidět takhle ty koníky. Ježíš, to je hrozně. Oh my god. Ale to tady prostě Shadow. Akorát, jestli se teda budeme fotit, tak se tady nenápadně joinkneme Shadow a Scarlet. A ostatní se poprosili, jestli by nám šli. Nej. Ty bláho. Ježíš, to je hustý. Prostě, jestli tady někdo dokouká a máte Andela, který nám tady chybí, třeba toho zrzáka, nebo Freeze, tak Goldinku. Určitě jako Goldinku, tak určitě doražte na nějakou pěknou fotečku. Konkrétně soubory s názvem Pants. Já verčavý. Yes, Pants. A bylo to, jak to bylo? Já si to ještě pamatuju. Místní disk C, program files 86, Star Stable. A dá se teďka nejsem 100% jistá, oni to nějak potom to tak jako předělávali, protože jim lidi lezli do složek, ne, že by to teďka lidi nedělali, sící cringe. Vůbec netušíte, co my jako stará generace jsme si museli procházet, tak teď už ty hráči to mají tak naservírovaný. Ale víš, zase v tom bylo jako to kouzlo, protože když to někdo viděl, tak prostě a nevěděl o tom, tak prostě otevřel to video a řekl si, what the fuck, já mám, jak to udělala, víš, prostě, že to bylo zase, že to mělo takovou hodnotu. Ježiši, jo, prostě stará známá štyrka, to je hustý. Jo, no. Ty koně jsou fakt nádherný, já si nemůžu pomoct, že se ty koně strašně líbí, i prostě po takový době. Jsou furt pěkný. Prostě já mám chuť si koupit prostě 10 000 star coins na double a vykoupit si ty andely. No 10 000, ty na ně bych stačí těch 5 000. No to ani ne. Oni jsou teďka zakoně za 300, myslím. 300. Ne, jak pojedlo, to, že to máte mobilního Andela za 990. No. Tak chci aspoň půl hodinový video, no tak takovým způsobem to asi bude. A to nejhorší na tom se sednutí z koně a pak byl jiný kolotoč s kamerou, to jo, no. To jo. Yes, hej, to bylo strašný. A první OG se pamatuju launchování. Ježiš, ale kdo uměl launchovat, tak byl bachr. Jo, no, když tak Angelika asi dá taky Wilda. Jo, dej si Wilda. Kámo, jaký gang tu jsme. To je úplně, ježiš, já mám fakt hrozně úplně nostalgie vibes dneska. Jo, Goldinka, Shadow. Ještě nám tady chybí Volker, černý Sport Freeze. Jo, no. Jo, ty, ale fakt jako já, mě by zajímalo, kolik třeba na sesku mám hodin, jo, to prostě, já, to se přišlo ze školy a první věc, co se zapal, tak bylo Star Stable, jako. To... Hej, ne, asi. Já si připadám stará. Kamu, tyhle, tohle to tak má ochranka, ty Scarlet, ty černý frisky. Jo, to jo, no. Děkuji za follow. Spíš, kolik peněz jsme do toho vrazili. Hele, já necelý 2000. Hele, já přes 35 tisíc. Jebe ti. Jsi blázen. Hele, já ze svýho jsem si koupila LFT a pak třeba tak dvakrát, třikrát. Fakt prostě jako necelých 2000 jsem to počítala tehdy. Takže já jsem v tom nevyslela tak hrozně, protože já jsem potom dostala ty secovatý fidorky za tu soutěž.
Jasně, no. A pak už si A víceméně jako moc nehrála. pak už jsem nehrála, takže mi se to jakoby nasčítalo, jo. Takže já tady mám prostě 6000 Starcoins, za který jsem nedala nic, jo. To je prostě jenom proto, že nehraju. Tak jo, tak já asi tady ukončím to video, jinak to půjde jakože na 3 hodiny. Takže já vám děkuju, že jste dokoukali tohleto dlouhý, asi trošičku zmatený video. Kdo nebyl na streamu, tak aspoň máte nějaký sestřih. Tady děkuju holkám, který přišli a mohli jsme vidět takhle v krásný sestavě starý byl díky. Trošku jsme dali nostalgii. Doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Děkuju všem, co dorazili tady na stream. A já se tady s vámi rozloučím. Děkuju samozřejmě Liv, že mi pomohla tady nakoupit koníky. A její kanál bude tím v popisku videa, protože ona taky natáčí. Tak jo, takže já se tady s vámi Klama, easy. rozloučím. A zatím čus!